Já budu volit Pavla Fischera. Je to člověk, kterého znám osobně řadu let. Je to člověk s velkou morální integritou a člověk s velkou kompetencí, kterou ostatně prokázal 30 let službou naší zemi. Mnoho mých přátel je pod mediální masáží všech těch prezidentských průzkumů a říkají, Pavel je nejlepší kandidát, ale nebudu ho volit, protože Pavel nemá šanci. Pojďme volit srdcem a ne podle toho, co říkají průzkumy. Pojďme volit Pavla Fischera.